Partnerem spravodajství Mobilné.cz z veletrhu IFA je Alza.cz. Ahoj, Jirka Mesová, zdraví z Berlína, máme po tiskové konferenci Asusu a nyní se podíváme na to nejlepší, co si Asus zde do Berlína přivezl. Jedná se o tento elegantní Asus ZenBook Flip S, zde se koukáme na hliníkovou část, pokud to otočím, tak zde máme plastovou část a myslím si, že takhle na té dolní straně to tolik nevadí. Ušetřilo to nějaký gram, hmotnost toho zařízení je 1,1 kg, takže je opravdu velice lehké, ideální na cesty a v ruce opravdu působí velice lehké i ten pocit. Pojďme si otevřít Asus ZenBook Flip S. Nyní se koukáme na 13,3-palcový IPS display. V našem případě tady má rozlišení Full HD, ale můžeme mít až 4K rozlišení. Já už zde mám načtenou samotné informace o systému a o hardwareu. Můžete si všimnout, že zde máme 16 GB RAM a Intel Core i7 8. generace, takže je to opravdu velice slušná bestie, která má až 1 TB SSDčka. Určitě vás nyní zajímá, kolik to stojí. To bohužel zatím nevím, rozvíjíme se to v následujících týdnech a měsících stejně tak s dostupností, ale pojďme si to zařízení dále projít. Máme zde klávesnici, která opravdu je velice zapuštěná do těla, takže pokud by vám vadil hodně nízký zdvih, tak bych na to byl opatrný, ale co já jsem si vyzkoušel, tak funguje velice dobře. Pod ní máme touchpad, tady už bych měl nějaké výtky, protože opravdu to ovládání, co jsem si zatím zkusil zde na veletrhu, nebylo úplně ideální, ale celkově i ta odezva systému, máme zde dotykový displej, tak nebyla vždycky úplně nejlepší. Já doufám, že je to jenom demokousek a že to Asus vyladí, ale zatím jsem z toho byl mírně rozpačitý, což vzhledem k tomu výkonu, co zde máme, je skutečně škoda. Pojďme se podívat na konektivitu. Zde na pravé hraně máme zapínání, vypínání, ovládání hlasitosti. To tlačítko pro zapnutí a vypnutí je možná trochu zbytečné, protože pokud necháte Asus ZenBook Flip S jenom ve standby režimu, tak zde stačí přiložit prst a máme zde čtečku otisku prstů, takže ta se načte a okamžitě se spustí. Hnedka vedle máme ještě USB-C, takže za to Asus chválíme. Dneska už je to ale standard a zde máme i další USB-C, takže nejste omezení pouze na jeden konektor. Nechybí samozřejmě ani 3,5 mm jack a takový výkon se musí chladit, takže nějaké výstupy pro chlazení rozhodně nemůžou chybět. Co se týká ještě tady té spodní strany, tak by vás možná mohla zajímat baterie a Asus uvádí až 11 hodin na jedno nabití. Doplnit samozřejmě můžeme, že tam máme, jak už jste viděli, Windows 10 s Cortanou a Windows Hello a já už asi nyní vám ještě ukážu poslední možnost a to je takto, že si můžeme ZenBook Flip S otočit a s tímto se s vámi rozloučím. Budu se těšit u dalších videopohledů zde z Berlína. Ahoj!